No, a mně se líbí jeho takový suchý humor, tak uvidíme, co. Tak jsem, jo, proto. No to vůbec, to určitě teda bude řeč o tatínkovi, předpokládám na nějaké vzpomínky na tátu, ale jinak úder může přijít zleva i zprava, takže vůbec nevím. Tak asi jo, protože tátou natočil fůru věci, tak asi se ho zeptal na nějaké vzpomínky na tatínka z natáčení. Ale a jo, trošku se odreaguju.